Já se teď na vás dívám vzhůru nohama, protože tady tu upoutávku točíme na starý ateliérový fotografický přístroj, jaký měl také František Drtikol ve svém slavném pražském ateliéru. František Drtikol je hlavní postava románu Dějiny světla, ze kterého budu číst. Ten román se jmenuje Dějiny světla právě proto, že jsem ten příběh Františka Drtikola pochopil právě jako příběh světla. Nejdřív toho vnějšího, které stvořilo fotografii, jak sám Drtikol říkal, a potom toho vnitřního, ke kterému on dospěl v druhé polovině svého života. Zároveň tu mám krabici. Mám ji tu proto, že ona připomíná právě fotografický přístroj. Základem každého fotografického přístroje je black box, černá skřínka. Vlastně je tam tma, hustá, neprostupná. Pouze když se otevře clona, tak tam na chvilku štěrbinkou vnikne světlo a to vykreslí to všechno, co se děje před objektivem, tak, jak to bylo třeba v tom ateliéru Františka Drtikola. Co je v té krabici, bych vám moc rád ukázal, ale není to z principu možné, protože v té krabici je teď právě ta tma. A kdykoliv tu krabici otevřeme, byť jen štěrbinkou, jako ten fotografický přístroj, tak tam vnikne světlo a ukáže se, že tma nemá žádnou podstatu a je pouze nedostatkem toho světla, což je konec konců také poselství Františka Drtikola. To je pro tebe. Opravdu? Jiří, ale víš, že je to u tebe pozornost? Ano, je. Překvapení? Dalo by se to tak říct. Jiří, víš, že jsem dojel? Ano, vím. Mohu? Musíš. Já jsem tak napjatý. Ano, jsi. Tak to jsi nemusel. Taková malá pozornost. Dobrý večer. Dnešní autor už nám v upoutávce řekl téměř vše. Takže doplním jenom několik informací. Jan Němec se narodil v roce 1981, je synem spisovatele, redaktora, ředitele a opět redaktora Českého rozhlasu Ludvíka Němce. Napsal sbírku básní První život, knihu povídek Hra pro čtyři ruce a dnes nám bude číst z románu Dějiny světla. Jan Němec. Pardon, tak vítáme diváky na internetu. Nebudu se snažit to srovnávat, tu hladinu, nějakou přednáškou, nechám to spíš na tu diskuzi námi oblíbenou, tu na závěr se zeptejte, na co budete chtít, abych neříkal něco, co vás nezajímá předem. Většinou to dělám tak, že z té knížky vybírám nějaké takové krátké kapitoly z různých míst, takové chuťovky, ukázky, ale říkal jsem si, že tady je přece jenom zkušenější publikum, které třeba udrží pozornost delší dobu na jednom tématu a jedné lince, tak jsem se pokusil vybrat několik kapitol, které na sebe víceméně navazují a budu číst ty.
Jenom krátce vás uvedu do kontextu té ukázky. Odehrává se někdy na začátku vlastně 20. let v Praze, v době, kdy František Drtikol se vrátí z první světové války. V Praze už má ten známý ateliér, kde vznikla většina těch fotek, které jste někteří viděli. Ale v těch ukázkách spíš řeší osobní věci, protože se potká s Ervínou Kupferovou, později svou první ženou a mimo jiné jednou z prvních českých, dnes bychom řekli výrazových, v té době se říkalo spíš koncertních tanečnic. Vybral jsem tu ukázku také, protože jsme tady v divadle dneska a Kupferová, kromě toho, že byla tanečnice, byla taky herečka a část vlastně těch scén se odehrává v divadle. Tak to je asi na úvod všechno, já se posadím a budu číst. Ještě řeknu možná jenom jednu drobnost, ta kniha do sebe zanořuje spoustu vlastně sekundárních textů, pramenů, většinou nejsou nějak zvláštně vyznačované, i v těch ukázkách se objeví a vlastně jedním tady z těch dokumentů ta ukázka začíná. Každou neděli, aleckdy i ve všední den, vídáme na výstavě rozkošné děvčátko. Jest mu asi 9 let. Má sympatický nosík a jmenuje se Erva. To roztomilé dítě, veselé jako slavičí trilek a s pusinkou tak červenou jako zrelé třešně, jistotně má v těle ukryt celý jakýs orchestr, který mu šeptem vyhrává rozmarné písničky. Jak by bylo jinak možné, aby chodilo tak svižně a nepokojně jako třesoucí se tón? Vždycky na večer malá Erva si zajde k hlavní aleji, kde z pavilonu se rozlétají zvuky kapely. A jí najednou, co z divného tílkem projede, až kubne jí nožkami. A nežli se naděješ, malá Erva se již otáčí a tancuje na žlutém písku, nožky se kmitají a ona celá se kmitá, jako paprsek sluneční, mrštná a zkušená ve všech jemnůstkách exkvizitního tance. Lehce chápe každý tón, jí neujde změna tempa, padá v ní tak snadno a tak víří a víří po volném prostranství s očima přivřenýma, nedotýkajíc se země. Kolem kupí se mračno lidí, oči se pasou a když kapela dohraje a Erva dotančí, vichřice potlesku burácí prostorem. Baletko malá, poupátko naivní, kterak si šťastna. Tak protancovat celý svůj život a v těle mít orchestr. Není to hezké? Vy to pořád ještě čtete? Obrací se na tebe. Čaj už je na stole. Četl si ten 10 let starý fejeton dvakrát. Tak půvabný se ti zdál. Hned při vstupu tě zaujalo, že je zarámovaný na stěně. Tehdy poprvé o mě napsali do novin, vysvětluje Ervína Kupferová. Maminka si to vystřihla, pověsila. Naštěstí se mi zabránila, aby to tak dělala dál. To byste si ten čaj teplý nevypil. Píšou o vás hodně. Donese konvici netradičně hranatého tvaru a dva krychlovité šálky. Zapálí si cigaretu a dlouze potáhne. Psali o mně, že jsem zázračné dítě, ale přišla válka a já jsem dospěla. A také o mně psali, že se nesnažím lacině oslňovat. A podívejte, jak se před vámi chovám. Ale co naděláte, Erva, ta se vždycky ráda předváděla. Píše se tam, že se umíte kmitat jako sluneční paprsek. Chtěl byste to vidět? Postaví se doprostřed salonu, na okamžik se zamyslí, pak řekne. Představte si, že jste u vody a slunce se od vlnek odráží na listy stromů. Představujete si to? Zavřeš oči a kývneš. Jaké stromy vidíte? Vidím řadu bříz. Výborně, na ty jsem také pomyslela. A roční období? Jaro? Denní doba, podvečer. Slyšíš, jak Ervína něčím posunuje, pak se z gramofonu ozve Vivaldi. Ale už byste měl ty oči otevřít, jestli z toho chcete něco mít. Ukloní se, natočí nohu a zarazí se. Počkejte, ještě ta cigareta. Odloží ji na těžký skleněný popelník a pak se opět vrátí do prostřed salonu.
Ervinu Kupferovou si zaznamenal už před válkou, ale až teď začala do tvého ateliéru chodit pravidelně. Skvěle se s ní pracuje. Má ohebné tělo tanečnice a herecký talent. Jak si povšimli i divadelní režiséři, nejlépe se hodí na exotické tanečnice, orientální kněžky a hetéry. Stačí jí obléknout do něčeho průsvitného, ověsit jí korály chřestivými náramky, dát jí do tmavých vlasů velká péra a pestrou čelenku a vetřít do nich jojobový olej. Kolikrát už si zaujatě zkoumal její obličej. Vypadá trochu jako černoška se světlou kůží. Má masité rty, za nimi velké bílé zuby, a když se směje, a to dělá často, rozšiřuje se jí chřípí. Její oči s tím nezvyklým dojmem mají i nemají co dělat. Tvarované jsou jemně, působí oduševněle, ale probleskuje jim živost, která se lusknutím prstů mění v živočišnost. Viděl jste to? Ptá se zadýchaně, když její minutová etída skončí. Duncanová vždy zdůrazňuje, že tančit se musí zevnitř. Jak se vám to líbilo? A Nietzsche říká, že tanec musí být podobenstvím těch nejvyšších věcí. Skutečně? Počkejte, slumím tu hudbu. Dolije ti anglický čaj a pokračuje. Duncanové se vlastně jedná o řecký tanec. Dlouho studovala řecké vázy a bazreliéfy, chodila do muzeí v Londýně a v Paříži, později dokonce tančila přímo na Akropoli. Nietzsche také miloval Řecko, doplňuješ. Posvátné háje, kde Řekové tančili se svými bohy a slavili. Jen si to představte. Mám také zavřít oči? Můžete, usmíješ se. Dnes už se neumíme tak odevzdat. A naše umění má daleko do jejich klasičnosti, uměřenosti a přirozenosti. Kdybyste jen věděla, kolik úsilí mě stojí vysvětlovat, že nahota je krásná. Je, že ano, otevře opět oči. Jsem ráda, že to říkáte. Byl jsem v Čechách první, kdo se odvážil vystavit fotografické akty. Ale musel jsem pořád říkat, viděli jste snad někdy řeckou sochu oblečenou? Ervína se na tebe souhlasně usměje, kouře ze dvou cigaret se nad stolem propletou. Pak říká, počkejte, něco vám přečtu. Doktor Siblík nedávno vydal vůbec první českou studii o tanci. Mám ji u sebe v pokoji. Nebo půjdete spíš se mnou? Následuješ ji rozlehlým bytem. Klouže se před tebou po parketách, vykasala si trochu sukni a lítka se jí míhají jako dvě ryby. Dopluješ za ní do jejího pokoje buduáru mladé umělkyně. Sošky a flakonky, zarámované fotografie z jejich vystoupení, velká šatní skříň, na stole zaprášeném pilem povadlý pugét, na stoličce pod oknem úzkolistá aspidistra. Ale místo, aby ti svůj pokoj ukázala předmět po předmětu, jen se uprostřed něj zbůh darma zatočí, jako by ho na sebe chtěla navinout. Vezme knihu z nočního stolku, požádá o pozornost a dá se do předčítání tak slavnostního, jako by vyhlašovala nějakou deklaraci. Podle Lukiána věřili Řekové, že bohové rovněž tančí a přejí si, aby je lidé v tom napodobili. Není to krásné, zvedne zraky. Bohové tančí. Pak pokračuje. Dokonce sami je tancům učili. Minerva tancům zbrojným, Venuše tancům lásky, Bacchus tancům lascivním. Báječní pěvci Orfeus a Muzaios jsou jmenováni prvými skladateli tanečních písní. Nevěděl jsem, že Siblík je až takový znalec. Víte co? Ale čtěte mi teď vy, zalistuje a ukáže prstem. Máte tak příjemný hlas. Vezmeš knihu a zatímco čteš, ona se pohodlně usadí do křesla. Smyslnost v řeckých tancích, předčítáš, neměla pochmurného, nemocného rázu. Nýbrž prosvětlena a prohřáta soud s helénským sluncem, byla projevem překypujícího zdraví a rozjásané radosti ze života. Rozjásané radosti ze života opakuje si pro sebe, jako by si to spojení chtěla zapamatovat. Ano, rozjásané radosti ze života. Díváš se na ní. Jen čtěte dál, povzbuzuje. Ale ještě než navážeš, řekne. A jestli chcete,
můžete si přede mnou kleknout a položit mi tu knihu do klína. Tak další podkapitola hned následuje. Erva je blesk z čistého nebe, který podpálí zem. Skočí ti do života rovnýma nohama a začne tančit, jak osud píská. Dává si záležet, aby působila jako femme fatale. Je mladá a plná nadějí jako Československá republika. S Eliškou jste kdysi poněkud unile korzovali po Ferdinandově třídě, s Ervou však zbuzujete pozornost na národní, jak ji teď přejmenovali. Dá ti uší tlněný oblek podle anglického střihu, v němž vypadáš jako dokonalý dandy, a sama chodí oblečená tak, že se za ní otáčejí. Tančí. Mezi pražskou smetánkou se to brzy ví, že známý fotograf a známá tanečnice v sobě našli zalíbení. To jsou ti noví lidé. Demokracie, nová demokratická republika vyžaduje nových lidí, nového člověka, nového Adama, vyhlásil přece Tomáš Garrigue Masaryk. Ervě se líbí stát se tím, co jsi tolik žádal po Elišce. Tvou první modelkou, tvou jedinou milenkou a později snad ženou. Po mladém wrestlerovi jí do divadla posíláš kytice, s nimiž pak přichází do ateliéru, protože si je ještě nestihla doma odložit, a na nose má žlutý pil, jak si k ním ve zdviži čichala. Pořádá své oblíbené kremrole a chrlí ze sebe, co se dělo v divadle, protože v divadle se pořád něco děje. Jednou jí kolega řekne, že má Nobel zadek, po druhé osvětlovač přepadne z balkónu. Po třetí se scénograf pohádá s režisérem a ona je musí uklidňovat, že tam ta váza nejdřív může být, když na tom scénograf trvá, ale pak by ji mohla odnést, pokud ji režisér považuje za nevkusně doslovnou nádobu na květiny. Díváš se na ni, jak mluví, díváš se, jak gestikuluje a téměř ji neposloucháš. Když se to provalí, se smíchem ti to vyčítá a buší ti pěstičkami do hrudi. Prohlíží si sušící se fotografie, zakázkové portréty, ale také tvou volnou tvorbu, ještě vlhké snímky nymf. Ptá se, kdo to je, jestli se ti líbí a co a proč se ti na ní líbí, a někdy se sama vyjádří, aby tě povzbudila, že ta či ona modelka je půvabná, má pěkná prsa, tak akorát do ruky a čeká, jak budeš reagovat. Ty jsi musel mít ženských, ty všiváku, říká. Na mě se fronta nikdy nestála. To ti tak budu věřit. Ženy se před tebou svlíkají radši než před zrcadlem. A zase čeká, jak zareaguješ, ale ty se jen usmíváš. A víš proč? Děláš je krásnějšími, než jsou, a tomu žádná neodolá. Zatímco zakrýváš kameru, donese si sklenici vody, odražené světlo se na tapetě zachvěje jako želatina. Když pak Ervu obejmeš kolem pasu, šepne ti do ucha. Víš, co mě dneska na zkoušce napadlo? Budu ti říkat tíšku. Tíšku? To nejsem já, ale jsi František a máš v sobě něco tak tichého, takovou tůňku. Na to si nezvyknu. Ale zvykneš, tíšku. Uvidíš, ještě dnes večer si na to zvykneš. Jakmile z ateliéru odejde poslední asistent a zhasne poslední světlo, propadáte se spolu do sladké nicoty líbání, mazlení a laskání. Na Ervě ještě ulpívají pozůstatky rolí, jako když se večer špatně odlíčí z divadelní tělky a na tvářích má pudr a prach scény. Cítíš ty zbytky postav, které sebou přináší, laskáš se i s těmi exotickými tanečnicemi a orientálními kněžkami. Tíšku, vzdychá. Tíšku, proč vlastně mají muži bradavky? Ptá se a spokojeně ti dýchá na hrudi. O víkendech spolu vyrážíte na výlety za Prahu, do divoké Šárky nebo na Zbraslav. Někdy s vámi chodí její přátelé z divadla. Je velmi oblíbená, brzy se dovtípíš, že se vypálil rybník několika dalším nápadníkům. Je to zvláštní sorta lidí, umělci, co se vrátili z války, poničení a prokřehlí a zároveň tak velkohubí. Po dlouhé době díky ní žiješ jakýmsi společenským životem,
divadle, premiéra střídá premiéru, co chvíli má někdo narozeniny a každá záminka pro oslavu je vítaná. Brzy máš příležitost přesvědčit se, zda jsi nezapomněl, jak se žena vede při tanci. Jenže s Ervou je to složité. Předepsaný sled kroků jí nudí, hned si něco přidá, změní, zavtipkuje kotníkem a výsledkem je kreace, kolem níž se na parketu zdvořile vytvoří prostor, ještě tak se k ní přidá nějaká další tanečnice nebo herečka a blbnou spolu. Hudba jim samozřejmě vyjde vstříc, muzikanti ještě provokují, dráždí je uvnitř trup, kam slintají, zrychlují tempo a oni se kroutí jako dvě zamilované zmije, až se z toho pánům orosí čela. Jednou to někdo vcelku případně nazve nespolečenským tancem, ale to Ervu ani v nejmenším netrápí. Ráda je středem pozornosti a když přiměje všechny ostatní, aby se na ní dívali, usíná spokojená a naplněná. Tíšku, líbila jsem se ti dnes večer, ptá se na dobrou noc. Tak, teď přeskočím jednu scénu, kterou jsem si neodpustil napsat, kdy František Drtikol ve svém ateliéru fotí prezidenta Masaryka. Ty fotky asi znáte, protože je to jeden z těch oficiálních portrétů z první republiky a svého času vysely ve všech školách. To ale nechám být teď asi a budu pokračovat tady v té lince s Ervínou. Jednou za čas si Ervína jako pokání za všechny ty protančené večírky uloží sólové vystoupení někde na zahradě nebo na louce. Především, aby to bylo líbezné. Pozve smyčcové kvarteto, obleče se do starořecké hřízy a už týden předem se na tu očistu těší jako malá. A jsou to skutečně příjemné slavnosti. Všichni jsou o něco klidnější a o něco přátelštější, než když pijí po nocích, slaví a zároveň se snaží zapomenout, proč vlastně přišli. V letní lázeňské sezóně jezdí Ervína do Poděbrad. Pro tebe to je vítaná příležitost opustit na pár dní ten kolotoč, který se s koncem války roztočil. Když se v Poděbradech ubytujete a naobědváte, zanecháš Ervínu jejím starým lázeňským známostem a vyrazíš na procházku kolem Labe. Je konec srpna, ve vzduchu už se ohlašuje podzim. Světlo je ostré a průzračné, slunce hřeže do očí. Utrhneš ze stromu několik švestek, jsou ještě trpké, jazyk trne. Všechno se poslední dobou děje rychleji, než to stačíš zpracovávat. Jedna událost střídá druhou. Za války tomu bylo opačně. Rutinu a nedostatek vnějších věmů vynahrazovaly ty vnitřní. A právě ten niterný svět ti teď čím dál bolestněji chybí. Někdy se v noci probudíš s pocitem podivné prázdnoty. Jako by se ani ten nový milostný život a všechny ty vnější úspěchy nemohly měřit s naléhavostí báje, kterou má snad člověk založenou v hrudi jako filmovou cívku. V Praze v ateliéru musíš celé dny stále na něco reagovat. Otáčet se, jak se říká, řešit drobné provozní potíže a dokonce ani na vlastní tvorbu se ti najednou nedostává času, protože večery zase trávíš s Ervou. Ten poválečný vír tě nasál do svého středu, a osobní život tě připravil o jistou neosobnost, tak nezbytnou k tvorbě. Hledíš plochým polabím a si s tou melancholií si uvědomuješ, že v duši člověka se dlouhé roky cosi vrší a zase rozpadá. Ještě jako malý chlapec si jednou na zahradě našel spadlé ptačí hnízdo. Obracel si ho na všechny strany a nechápal, jak vůbec může držet pohromadě. Donesl si ho domů a tatínek ti vysvětlil, co všechno je na takové ptačí hnízdo třeba. Tři věci řekl. Za prvé materiál. Tráva, snítky, větvičky. Za druhé pojivo. Ptačí sliny. A za třetí létání. Hodiny a hodiny, které ptáci stráví zavěšení v povětří. Schoval si to hnízdo v dutině stromu a o mnoho roků později tě napadlo, že také v hlavě člověka se postupně tvoří takové hnízdo. Jako materiál poslouží všechny ty dojmy, myšlenky a zážitky. Pojivem je mysl, co má slinu, onen niterný apetit a vášeň věnovaná světu. A létání, samozřejmě létání, na tom se nic nemění. Jenže teď máš pocit, jako bys o ten vnitřní apetit přišel. Je čirý den, hladina Labe perleťově světelkuje, ale v hlavě máš nepříjemné sucho.
jako bys nic z té krásy kolem nedokázal polknout. A místo hnízda máš v hlavě jakýsi knedlík. Loudáš se po břehu a přemítáš, jak vlastně propojit vnitřek s vnějškem. Pomyslíš na lásku, na umění a na modlitbu, ale možností je nepochybně daleko víc. Najednou ti tu Erva chybí, chtěl bys jí to všechno nějak vypovědět. Víš, kdo taky přijel? Ptá se, když se opět potkáte. Kdo? Reaguješ trochu neochotně. Hádej. Nevím. Emanuel Siblík a slíbil mi, že moje dnešní vystoupení uvede. Bude to jako za starých časů. Její vystoupení má proběhnout v zámeckém parčíku těsně před soumrakem. Židličky už jsou v půlkruhu vyneseny ven, společnost se pomalu schází. Nejsi v náladě na zdvořilosti, posadíš se do první řady a čekáš, co se bude dít. Slunce už žlutě žhne nad obzorem, pláty teplého světla se válají po trávníku a rámují tu pár nohou v lakírkách, tu stolek s programy. Dokázal by se snad ty pomalé přesuny dívat dlouhé hodiny. Světlo je všudy přítomné a současně tak plaché. Člověk si ho uvědomí, až když se něčeho dotkne. Ale to, čeho se dotkne, je okamžitě vyznamenáno, jako by na to ukázal přímo prst boží. Emanuel Siblík předstoupí v bílém obleku. Vzpomíná, jak byl v Paříži přítomen plenérovému vystoupení Isadory Duncanové, jež nepřestala tančit, ani když se z šedého pařížského nebe spustil drobný deštík. Ale to dnes nehrozí, ujišťuje. Vážené dámy a pánové, je mi ctí a tak dále, všimneš si, že Siblík vrhá pozoru hodně dlouhý stín a dál už ho neposloucháš. Tak, teď kousek přeskočím a přečtu už trošičku jinou scénu, ve které si František Drtikol nechává objednávat stubní prsten. Ale ve skutečnosti, jak uslyšíte, tam jde o něco trochu jiného. Nevejde se tam víc než nějakých 30 písmen, sděluje klenotník. Vrýjte tam Ervo, Ervičko, moje zlatá. Počítáte na prstech, i s vykřičníkem je to 22. Velmi pěkné číslo v souvislosti se zásnubním prstenem, poznamená klenotník. Ve volném čase se trochu zajímám o číselnou magii, promiňte. Co myslíte, že bychom to doplnili jemnou dvojitou vlnovkou? Vybaví se ti, jak ráda Erva usíná přitisknutá zády k tobě, takže vypadáte jako dvě vlnovky, jako dvě kávové lžičky v příborníku. Je trochu schoulená, má pokrčené nohy a ty ji ze zadu objímáš. Prstený nebude sklouzávat, když bude vnitřní strana zdrsnělá, říká klenotník. Pak se na tebe přátelsky usměje a malinko nesměle poznamená. A nemusíte mít strach. Vaší snoubence rozhodně nechybí cit pro domov. Zadíváš se na toho plného plešatého mužíka v kulatých brýlích, kterému po nose sklouzávají dolů. Jak to můžete vědět? Račte prominout, to ta moje slabůstka. Že by Erva byla domácký typ, to ti příliš nesedí. Pane, vy samozřejmě musíte znát nejlíp, ujišťuje tě klenotník. Ale pokud chcete vědět víc, stavte se v 6 hodin, kdy zavírám. Než muž vstoupí do manželství, měl by si udělat přehled. Pustíš celou věc z hlavy. V ateliéru je příliš mnoho zakázek, než abys mohl přijít. Ještě před válkou se zúčastnil několika spiritistických seancí. Ty ovšem skončily, když při jednom sezení médium vyťukalo vzkaz, že mezi přítomnými je pederast a že vzkazy budou pokračovat teprve, až dotyčný odejde. Několik mužů si nervózně odkašlalo, ale nikdo se pochopitelně nezvedl a nakonec se ještě strhla hádka o vrácení vstupného. Předválečná Praha byla plná spiritistů, věštců, astrologů a dalších obchodníků s tajemstvím. Jeden prodával kapky, po nich se ženy stávaly vláčnějšími, jiný vyučoval metodu, jak krčit čelem, aby se člověku otevřelo třetí oko, další se nechal pozvat na kávu, pak nahlédl do klientova šálku a sdělil mu, ať si dá pozor na játra a na sousedova syna, v němž právě propukla síla pohlavní.
Mezi všemi těmi nádeníky asi bylo i pár nadaných, kteří skutečně odhrnovali závoj, ale ty ses s nikým takovým nesetkal. S výjimkou Josefa Váchala, ten by však na to, co viděl, asi radši zapomněl. Přesto si nikdy nepochyboval, že existuje nějaký druhý břeh, k němuž se dá doplavat, i kdyby to měl být jen poslední sen, ze kterého už se člověk neprobudí. O týden později ti plešatý muž pod lampou ukazuje přes sklolupy zlatý kroužek s minuciózně vrytými literami, které do kruhu doplňují dvě háďata. Vloží ho do krabičky potažené zeleným sametem a táže se, zda se tentokrát zdržíš. Venku se před pár minutami rozpršelo. Projdete temnou chodbou a pak přeběhnete něco mezi dvorem a zahradou. Květiny tu rostou spíše mezi starou dlažbou než na záhoncích. Uprostřed dvora stojí malý domek, vlastně se trochu bortí. Po zdech se plazí psí víno, do jehož listů teď hlučně bubnují kapky. Téměř celý ten domek zabírá jediná místnost. Šperkařská dílna plná drobných pokladů, obklopených omšelostí stěn. Nevěříš svým očím, nic takového bys v té plesnivé barabizně nečekal. To je mé království, pravý klenotník a oklepe deštník. Vydržte, připravím vám nejdřív tu kávu. Posadíte se proti sobě k nízkému stolku, jejž nepohodlně přečníváte. Okna se pomalu zapařují, studený déšť venku ještě zesílil. Hned z kraje narazíte na potíž. Klenotník požádá, abys mu sdělil datum narození své snoubenky. Znáš rok narození, víš měsíc, ale dnem si nejsi jistý. Její narozeniny jste dosud slavili pouze jednou a stejně to bylo v jiný den. Raději mluvte o mně, říkáš. Svou ženu musím poznat sám. Klenotník se usměje. Jak si přejete? Naprosto s vámi souhlasím. Moudrý muž se nejprve zajímá o vlastní nitro. Trochu se zastydíš a řekneš. Narodil jsem se v Příbrami 3. března 1883. O 3:15 ráno. Přesný čas není třeba. Nejsem astrolog, říká klenotník. Datum si poznamená a všechny čísla zapíše do čtverce z 9 políčky, který si v rychlosti načrtl. Zdá se, že každé okénko je vyhrazené pro jedno ze základních čísel, takže většina jich zůstane neobsazená, ale v jednom se naopak tísní hned 3 trojky a v dalším 2 osmičky. Kromě toho klenotník všechny číslice v datu narození sečte, poznamená si 26 a 2 a 6 opět sečte. Zase 8, řekne. To je vaše životní číslo. Dál se dívá na tu číselnou mřížku a mlčí. Déšť buší na parapet, kapky za zamřenými okny odskakují všude kolem, museli se k ním přidat i drobné kroupy. Tu tě něco napadne. Promluvíš dřív, než se nad tím zamyslíš. Vy jste Žid? Klenotník se na tebe trochu zasmušile podívá a kývne hlavou. Také kývneš. Vlastně nevíš, proč ses na to ptal. Je to klenotník a zabývá se číselnou magií, musí to být Žid. Trvá asi minutu, než opět promluví. Musím přiznat, že tohle není zcela obvyklá konstelace, říká. Promiňte, ale kolik si budete účtovat? V žádném případě. Ohradí se nespokojeně. Nevšiml jste si? Tam na stole leží 2 velké rubíny. Ani jsem je před vámi neschoval. Myslíte, že potřebují přivýdělek? Pak se opět zahledí na čtverec před sebou a klidnějším už hlasem řekne. Existují 3 čísla, které reprezentují mentální energii. 3, 8 a 9. 9 ve vaší matrici není, ale kromě 1, která je souzena všem lidem tohoto tisíciletí, jsou to už jen samé 3 a 8, samá čísla s vysokou mentální hladinou. A jak jsem již pravil, 8 je rovněž vaše životní číslo. Celé to na mě působí jako matrice pro někoho, kdo má život zasvětit tvůrčí nebo duchovní činnosti. Neptám se vás, čím se skutečně zabýváte, ale mohl byste být skladatel nebo vědec, asi spíš humanitního ražení, protože vysloveně analytické myšlení vám chybí. Vede vás vaše představivost, vize a vnitřní potřeba nezávislosti. Jako muže, který si ke mně přišel pro zásnubní prsten, vás ovšem musím upozornit, že život v manželství pro vás nemusí být snadný.
najmě, pokud se vám snoubenka nebude chtít přizpůsobovat. Lidé jako vy mají svůj životní plán a umí být i sobečtí, aby se ho drželi. Spírat se mu je ovšem zbytečné. Právě proto je tu takové množství mentální energie, abyste mohl uskutečnit to, co uskutečnit musíte. Životní číslo 8 vám k tomu dává vytrvalost a houževnatost, to je vždy zapotřebí. Ale osmička je také číslem příčiny a následku. Svým tvarem odkazuje na jejich vyrovnání. Také je číslem, které propojuje hmotu s duchem. A co symbolizuje ležatá osmička, to vám jistě nemusím povídat. Neměl byste zapomínat na nekonečno. Snad bych mohl říct, že to je přímo váš životní úkol. Takový jste si na onom světě sám zvolil. Zatímco mluví, opřeš si bradu do dlaně a ukazovákem si uzavře šerty. Jsou to obecné věci, které si rád poslechne každý. Trocha psychologie, trocha chvály. Ale když klenotník podotkne, že jsi sám zvolil určitý úkol, něco se v tobě přece jen zachvěje. Takové boží dopuštění, říká, když prosakující strop přeruší rozhovor. Vydržte, musím pro nějaký kbelík. Postavíš se a s rukama v bok sleduješ, jak kapka za kapkou padá na dřevěnou podlahu. Klenotník donese starý plechový lavor, voda cinká. Jednou to tu všechno zhnije, říká, ale ty perly a rubíny budou chodit po světě ještě za 100 let. Několikrát změní majitele, ale stále budou zářit. Není to zvláštní představa? Věříte, že také člověk má klenot ve svém nitru? Pak se na tebe přísně podívá. Nevím, proč jste se ptal, zda jsem žid. Ale existuje jedna chasická legenda, která vysvětluje, proč má člověk prohlubeň v horním rtu. Přesně tu, kam máte podobně jako mnoho jiných lidí zvyk pokladat ukazovák, když jste zamýšlený. Je to místo, praví ta legenda, kam anděl přiložil prst, aby duše příliš nemluvila o tom, co si přece vzala na onom světě. Nic jiného, příteli. Jen tato drobná fyziognomická upomínka nám zbyla. A moudrá duše je poslušná. Nemluví. Nemluví, ale naslouchá hlasu znitra. Tak. Ještě bych přečetl na závěr 3 stránky takové PS, jednu z těch kapitol, které obvykle čítávám, které mám rád. Už je to o několik let později, kdy František Drtikol tady s dotyčnou Ervínou, které jsem věnoval tolik času, se rozvádí. Jak se dalo čekat. A zároveň teda nejen, že se rozvádí, ale vůbec ten jeho život se tak láme. Stále je fotografem, ale dostane se vlastně do nějakých v Praze tehdy mystických kroužků a spíš z toho vnějšího světa se stahuje někam dovnitř. Je to umocněno i tím, že mu umře sestra, se kterou měl docela blízký vztah, a tady ta kapitola krátká, co přečtu, je právě taková reakce jeho nebo meditace vyvolaná smrtí té sestry. Gertruda hlásí, že máš telefon. Je to Franci. Volá, že Máňa zemřela. Doděláš rozfotografovanou zákaznici, to další už přenecháš Gertrudě. Vydáš se ven, je leden, mrzne až praští. Právě se stmívá. Vltava je už od Vánoc zamrzlá, ledaři vylamují temné kusy skřehlé řeky. Vybaví se ti ta zvláštní Jeronýmova slova. Co zbývá člověku jiného, než projít jedoucím vlakem proti směru jízdy. Většina lidí do vlaku nastoupí, najde si volné sedadlo a to neopustí, dokud vlak nezastaví v jejich stanici. Zemřou tak, jak se narodili. Pěkně na svém místě. Také Máňa zemřela na svém místě, i když se přestěhovala z Příbrami až do Moravské Ostravy. Ale občas se ze svého místa někdo zvedne. Kráčíš kolem ledové krusty, z níž se zvedá chlad a rozvíjíš tu představu. Vlak se skládá z 9 vagónů.
a v každém z nich je přesně 9 kupé. První vagón, ten hned za lokomotivou, ten patří politikům. Ve druhém jedou obchodníci, ve třetím učenci. Když k ním člověk nahlédne do kupé, všichni klimbají, ukolébání pohupováním soupravy, ale tu a tam se některý na okamžik probudí a zakřičí heuréka. Přijde průvočí a štípne dotyčného učence kleštičkami do ušního lalůčku, aby bylo jisté, že se mu to opět jen nezdá a opravdu většinou se ukáže, že učenec vykřikl heuréka ze snu a když se teď bolestí skutečně probudí, je celý zmatený, kde se to vlastně ocitl. Začne pečlivě zkoumat vzor na tapetě a do 5 minut opět spokojeně usne. Ve čtvrtém vagónu se připravují umělci, v pátém děvky. Děvky se vyklánějí z otevřených oken, jak je pánové zezadu obdělávají, prsa jim pleskají o sklo a mezi fingovanými orgazmy si vyprávějí o svých dětských láskách. Šestý vagón obývají vojáci, v sedmém jedou zástupci různých náboženství. Papež ze svého okna proslovuje poselství Urbi et Orbi, pasoucí se kravky jeho slova zamyšleně přežvikují a občas spokojeně zabučí. Ve vedlejším kupé se nahý vyhublý jogín postavil na hlavu a zasukoval si končetiny jako mrtvý pavouk, pouze volný pohlavní úd ho malinko šimrá na břiše a ruší v koncentraci. Vedle muslimové padají na kolena směrem k Mekce. Těžká věc to určit, protože vlak stále neznatelně zatáčí a k největším tajemstvím strojvůdce patří, že trasa vede dokola. Výchozí a cílová stanice leží v témže městečku, nazývá se však různě podle toho, z jaké strany vlak přijíždí. V osmém vagónu žijí prostí řemeslníci a v devátém kriminálníci a svědci. Lidé po právu vyloučení ze všech vagónů předchozích, poněvadž se odmítli podílet na prostřednosti světa. Když však člověk dorazí až na samý konec té ďábelské soupravy, ze zadní plošiny posledního vagónu se mu otevře překrásný výhled. Je odměněn za to, že nezůstal sedět na zadku a neuzavřel se ve vypolstrovaném kupé jedné profese a jednoho názoru. Před sebou má vzdalující se krajinu. Vidí ubíhající koleje a dá si dohromady celý ten vcelku prostý, ale neúprosný mechanismus jízdy. Co teď, poutníku? Můžeš si jen tak sednout, zapálit si viržínko nebo prostě hledět na svět. Konec konců není snad pěkný? Těch možností pokouší Mefisto. Jenže i poslední vagón dorazí do téže cílové stanice, a to zhruba o 10 vteřin později než čadící lokomotiva. A těch 10 vteřin, jež člověk celou tou odysseou proti směru jízdy získá, je to dost času na spásu? Zachumláš se hloub do kabátu, zima zalézá za nechty. Kráčíš stejnou cestou zpět. Asi s tou nelibostí si přiznáváš, že v určitou chvíli život trochu omrzí. Tužby se vypotřebují, pérko se vytahá. Některá přání dojdou naplnění, ale to znamená daleko méně, než by si smyslel. Neúspěšný člověk má svou nelibost alespoň čemu přičítat. Ale to je příliš snadná iluze. Potrava pro chudáky. Skutečný důvod nespokojenosti leží hloub. V určitou chvíli člověk zvolní, až se nakonec zastaví, protože svět kolem něj je dávno známé místo. Neví, kam jít dál, i když je úspěšný a přešlapuje na místě v čím dál dražších botách nebo začne druhé jen tak z dlouhé chvíle kopat do zadku. I tobě se daří, a tak víš, že v případě většiny lidí není úspěch žádná odpověď, spíš takové nervózní odseknutí. Tak co? Teprve, když muž dosáhne toho, co chtěl a není úplně zmrtvělý cenou, kterou za to zaplatil, může se obrátit k podstatnějším věcem. V Indii hospodáři odcházejí do ústraní, oprostí se od svého živobytí a alespoň jako starci se obrátí k životu. Musel by si zalít uši voskem, abys to volání neslyšel. Přece nechceš prosedět celou cestu v jednom kupé. Ve vagónu s ostatními umělci. Viděl si je.
a jen málo kdy to byl pěkný pohled. Víš, jací jsou, víš, jaké to je. Dokonce i géniové jsou mrzáci. Přece se nenecháš pohltit rubovou stranou světa, přece nezemřeš v kulisách. Přece nezůstaneš u symbolu. Projdi jedoucím vlakem proti směru jízdy. Běž, běž. Ze zadní plošiny je překrásný výhled na vzdalující se krajinu. A kdo ví, možná je těch 10 vteřin úplně posledních a po nich už nepřijde vůbec nic. A už nepřijde vůbec nic. Nyní následuje diskuse. Dobrý večer. Jaký je to pocit tykat si s takovým umělcem? Vtipná otázka, to mi ještě nikdo nepoložil. No ono je to ve skutečnosti tak, že je to taková jakoby hra, ta forma té knihy. Ono to vypadá, že si s ním tykám já jako autor, že ho oslovuju, ale právě na konci té knihy, je to součástí poenty, se ukáže, že to vlastně jakoby nejsem já, kdo si s ním tyká a že si s ním tyká někdo jiný. Takže já jsem to tak vlastně neprožíval, protože jsem celou dobu věděl, že to nejsem já, jenom jsem se tak jako snažil si hrát s tím čtenářem a tady ten dojem 450 stránek vzbuzovat. Takže jsem to neprožíval, no. Ale je pravda, že ty 3 roky, co jsem ho měl v hlavě, tak jsme se nějakým způsobem asi tykali. No. Dobrý večer, já si na tu otázku navážu. Já bych se chtěl zeptat, nakolik bylo pro vás náročné na jedné straně mít toho vypravěče v té druhé osobě jednotného čísla, což vlastně vytváří jakýsi dialog s životem Františka Drtikola a vytváří jakýsi možná specifický dokument, beletrizovaný dokument. A na druhé straně je ta poloha, která vychází z nějakých možná tradic, buď přiznaných nebo nepřiznaných, lyrizované prózy, která ten text vlastně posouvá do takové snové roviny. Je těžké jako pro autora, když píše takový text, najít nějakou střední cestu a nespadnout do jedné z těch dvou poloh? Ta jedna poloha je ta lyrizovaná próza a ta druhá poloha tím... Ta druhá, to byl takový jako dokumentární přístup v rámci života Františka Drtikola. Tak víte co, je to jako u každé knížky je to to té, že prostě jedna z těch základních věcí, pro kterou se rozhodujete, než to začnete psát nebo v průběhu psaní, je prostě styl, jakým to napíšete, jazyk, jakým to napíšete. A ten samozřejmě nějakou dobu hledáte a nacházíte ho tak, že to zkoušíte a čtete to po sobě a zjišťujete, co funguje, co nefunguje. V tomto případě to nebylo jiný. Máte pravdu, že to napětí jako mezi nějakou dokumentární vlastně částí a tím, že ten jazyk je poměrně obrazný v té knížce, asi je, si to uvědomuju a právě to, že doufám, že to vytváří určitý napětí, jako by byl záměr. No. Ale na druhou stranu, jakoby já se přiznám, že si to tolik neuvědomuju, nebo že to byla jedna z věcí, která mě hodně překvapila, když probíhala redakce té knížky, když jsem to dával někomu číst, tak že ti lidé říkali, že to je vlastně lirický. Já jsem to nevěděl moc. No. Teď jako už si to taky uvědomuju, že asi jo, minimálně v určitých pasážích, ale jakoby nebyl to záměr v tom smyslu, že bych se rozhodl, že teda se pokusím to napsat třeba obrazněji, než jsem zvyklý. To zase souvisí asi s nějakým autorským naturelem, že takhle je to pro mě zkrátka celku přirozený. Nebo že jakoby mám rád, když jako čtenář v nějaké knížce někoho jiného vlastně se jakoby zadrhávám o nějaký obrazy, nebo že to tak jako nekonzumuju po odstavcích, ale spíš po jednotlivých větách. Takže ty zarážky tam jsou jakoby schválně. Mě zaujalo
říkal název té vaší knížky, ale přestože z té knížky znám v této chvíli opravdu jen vlastně ty ukázky, já si zatím dovolil pouze prolistovat. Nicméně, co mě mnohem více zaujalo, je paradoxně text, který je mnohonásobně kratší, a je to ten text o Loch Nessce, který považuji za nejlepší, tak určitě jeden z nejlepších v celé té letošní kolekci. To si myslím, že perla, za kterou vás tady nikdo nepochválil, tak abyste bez té pochvály nešel opuštěně domů, tak já vás pochválím za to, co jste tady nečetl. Vidíte, já jsem ho od té doby taky nečetl, vlastně přesně nevím, ale... Třeba si ho pak ještě někdo přečte, ale asi už ho máme přečtený všichni, je to přece jenom kratší. Aby byla otázka, tak světlo, fotografie, příběh. V jedné, ne zcela imaginární, ale na podstatě konkrétně, nemusí jmenovat, v jedné dědině za Brnem, tak stál jeden malebný dům. To zní idylicky. Pak tam stálo několik desítek domů, které byly takové, jakých je náš venkov vlastně plný. Nic zvláštního, zapadají do krajiny, ale není to něco, co vás pohladí někde uvnitř. A něco, na co budete rád ještě léta vzpomínat. Střih. A po letech zjistíte, že ten jeden dům tam už není, ten malebný, a všechny ostatní tam zůstaly. Takže se chci jenom zeptat, jak vy vnímáte příběh zachycený na fotografiích. A ještě jenom taková drobná poznámka, nevím, jestli jste na to narazil, ale já když jsem se ptal, když jsem hledal informaci, kdy na Moravě byla pořízená první barevná fotografie, tak jsem zjistil, že se to pravděpodobně neví. Ale možná to vidí kdo jiný. Jo, chtít nějak odpovědět? No, jak vnímám příběh na fotografiích, zněla otázka. Neznám, nevím přesně vlastně, na co narážíte v případě. A tak vy mě vždycky nutíte do toho Brna, do té Moravy, no tak drtikol žil v Praze. Takže vám těžko vyhovím. Každopádně je docela zajímavý příběh, možná obdobný, že tam, kde vlastně drtikol měl ateliér, to znamená na rohu Vodičkovy Jungmannovy ulice v Praze, takovém jako vysokém domě, tak na tom místě dřív měl svůj vlastně dům Matyáš Bernard Braun. A vlastně v té době se to velmi řešilo, protože to byl jeden z těch domů, který během asanace byl zbůrán a byl to jeden z těch jakoby cenných. A zjevně to Drtikolovi nevadilo, no, udělal si tam ateliér, a zvlášť on, který vlastně se v podstatě proslavil albem Dvory a dvorečky Staré Prahy, že zachycoval tu půvabnou Starou Prahu, která právě té asanaci podlehla. Takže co se Drtikola týče, tak ten asi úplně sentimentální v tom to nebyl a já asi taky nejsem. No. Ale ten případ, na který narážíte, ten neznám. Nevím. Pardon? Nevím taky. Chcete se optat? Já bych se vás chtěl zeptat, jestli kdybyste byl čtenářem vaší knihy, tak jestli byste dokázal říct jednu větu, nebo tři, jako který by vás jako čtenáře vaší knihy zaujali. Já nevím, proč to tady vždycky schytám. Si pamatuju, že když jsem tady byl před 4 lety, tak pan Zajíček se mě ptal na otázku, kdyby vaši povídku napsal Michal Dybek, respektive Jan Balabán, jaká by byla? Omlouvám se. Takže vy se mě ptáte, kdybych nebyl autorem mé knihy, ale čtenářem své knihy, tak jak bych ji krátce charakterizoval? Aha. Tak to je váš výklad. Jo, ne, já si jenom to ujasňuju, na co mám se pokusit odpovídat. No, tak asi by se v tuto chvíli hodilo říct nějaký bonmot, ale pravda je taková, že to nemůžu vědět, že? Protože já jsem byl čtenářem své knihy prostě asi tak 50-násobným a v různých fázích a
Říkal jsem si o tom různé věci, třeba, že to nemá smysl dopsat, to by byla ta jedna věta. A pak jsem si říkal, že to je strašně dobrý a že se těším, až to vyjde. A jsou takové ty běžné jako autorské pocity ode zdi ke zdi, který každý zažívá. A teď už prostě je to něco jakoby mimo mě, k čemu mám takový jako trošku objektivnější přístup a vlastně se těším, až třeba zase ponořím do něčeho dalšího. No, pro mě na začátku to bylo jako především životopisný román o Františku Drtikolovi, myslím si, že pro většinu čtenářů to tak je, ale pravda je taková, že postupně mě na tom vlastně začaly zajímat spíš jiné věci, jednak příběh té fotografie, trochu ty dobové záležitosti, jako zajímavá doba, že ten přelom. Vás osobně to nějak prosvětlilo nebo posunulo? K tomu jsem se chtěl dostat, že čím dál víc to pro mě se odehrávalo na té symbolické rovině, no, že proto se to jmenuje nakonec dějiny světla, že vlastně to světlo tam pro mě nakonec bylo důležitější než nějaké prostě biografické záležitosti, protože ty příběhy se vlastně hrozně opakují, že jo, vždycky je to nějaká lidská psychologie a člověka už to nebaví časem. Děkuju. Takže nakonec je to spíš o tom světle. Dobrý večer. Já se na toho navážu trochu, protože já kohokoliv se zeptám tady na autorské čtení, mě se spíš zajímá technika toho psaní. Vy máte takový 400-450 stránkový román. Mě by se zajímalo, kolik by to bylo, kdybyste do toho vložili všechny věci, co jste kolem toho psali. To znamená, jaký podíl vyšlo z toho, co jste vlastně vytvořili kolem toho románu? Jo, no tak zase asi v celku běžná věc, že nejdřív člověk píše a pak škrtá. A těžko říct, jaká ta fáze je důležitější asi pro tu konečnou podobu, ačkoliv to je taky jenom takový bonmot, chtěl jsem říct, že ta druhá, ale není to pravda. Já si myslím, že v tomto případě to vlastně nebylo až tak radikální, myslím, že se škrtá víc. Já mám pocit, že tak třeba o třetinu jakoby víc jsem napsal, než kolik nakonec je v té knize. Ale to je daný tím, že já jsem jako ten typ autora, který vlastně se nedokáže třeba od té kapitoly odejít, dokud nemá pocit, že už je nějakým způsobem hotová. Takže já jakoby škrtám vlastně, že napíšu větu a smažu dvě. A jako průběžně vlastně to klesním v tom, takže potom na konci toho není zase jako tolik vlastně k tomu škrtání. No. Ještě se ptám trochu hlouběji, protože mě opravdu zajímá jaksi tvorba toho díla a jestli píšete třeba píšete něco, nějaká část a pak se z toho uvolníte nějaký čas, od toho odejdete a pak se vrátíte k tomu. Můžete k tomu komentovat? No, samozřejmě to bývá různě, různí lidi to mají různě. V případě této knihy to bylo jakoby hodně vlastně daný tím, že jsem musel vždycky načíst hodně nějakého faktografického materiálu a snažil jsem se prostě zpracovat určitý období, dokud jsem ten faktografický materiál měl zhromážděný a nějakým způsobem v hlavě. Teď jsem to psal po nějakých samozřejmě kapitolách, ke kterým jsem se vracel vlastně neustále. No, že jak říkám, člověk, že ráno napíše 3 stránky, odpoledne si je přečte a změní je, pak dopíše nějaký větší celek, zase si to celý přečte a mění to, pak probíhá samozřejmě redakce celé knihy, je to prostě mnohokrát a mnohokrát tady toto se opakuje. Dobrý večer. Dobrý večer. Já se přiznám, že k většině autorů tady přicházím jakože tabula rasa, nezjišťuju si informace předem, takže se možná zeptám na věci, které jsou obecně známé, ale přiznám se, já je nevím. Takže by mě zajímalo, taková snůška otázek. Proč Drtikol? Kde byla ta první kapka? Kde bylo to poslední rozhodnutí? Ano, o něm něco napíšu. Z jak velké části je ta knížka biografie, z jak velké je to, řekněme, jakási konstrukce, domněnka. Mm-hmm. A jak jste četl tu ukázku s tou numerologií, jestli jste se o to vyloženě nějak zajímal, nebo jestli to něco napíšu a nazdar.
Jo. No tak každý máme, no, většina z nás má maminku a maminky tady v tom věku se začínají zajímat tady o ty ezoterické věci často, jak ty děti odejdou z domu, tak je potřeba si najít něco jiného, takže já jsem si počítal o nějaké knížky, co měla maminka v poličce nad postelí a s tama jsem to opsal. No. To jako bylo to nejmenší. A potom jste se ptala, proč vůbec Drtikol. Tak jako rád bych řekl, že když si tu knížku přečtete, tak to třeba pochopíte, ale nějak jednoduše řečeno nebo v nějaké zkratce, on byl v mnoha věcech jakoby první a je to takový nečeský osud. Jo. Vemte si, že jak v té ukázce padlo, on byl vlastně první, kdo vůbec vystavil veřejně třeba fotografické akty v Čechách. Byl to první světově známý český fotograf ale zároveň byl první, kdo třeba přeložil do češtiny tibetskou knihu mrtvých, jo, což je jako zvláštní rozpětí prostě fotografických aktů tady k tomuto a to mě na tom lákalo. Protože to zavánělo nějakou jako takovou lidskou úplností pro mě, že ten člověk toho stihl hodně a jakoby to pomezí umění a nějaké náboženské zkušenosti pro mě bylo zajímavý prozkoumat. A potom to se ptala ještě na jednu věc, a to už si pochopitelně nepamatuju. Jo. No, tak asi jako většina lidí, kteří píší román tohoto typu, tak jsem si určil zásadu, že jsem vlastně nechtěl jakoby měnit, falsifikovat nic, co se dá dohledat, co se dá nějak vyzdrojovat. Ale v případě Drtikola je to tak, že spousta věcí je neznámých a nikdo už je nikdy nezjistí, protože zkrátka žádné prameny neexistují, takže pro tu fikci tam bylo vlastně prostoru dost a dost. No. A já už samozřejmě dneska jsem ve fázi, kdy občas nevím, kdy se to tak jako speklo, ta faktografie s fikcí a nevím, co přesně je někde ověřené nebo není. Takže je zkrátka třeba to brát jako román, je to celé fikce, jak se tak lidi rádi zaštiťují. Kolega Zajíček už má připravenou další otázku, kterou si pan Němec bude pamatovat další 2 roky. Takže já dám ještě malou pauzičku před touto otázkou a dám možnost vám zeptat se na to, co vás zajímá. Tamhle vzadu. Dobrý večer, já bych se chtěla zeptat na to, jak na vás působí, nebo jak se díváte na tu proměnu vlastně evropského představitele moderny, v takového uzavřeného člověka, včetně jako toho historického zvratu, vstupu do KSČ, jakoby tu úplně totální proměnu jedné epochy do druhé a zároveň toho člověka v ní. Mě to úplně z té knížky, jako to na mě vyskočilo, hrozně mě to překvapilo, jakoby, a přitom bylo vidět, že sledujete nějakou vnitřní kontinuitu, tak by mě zajímalo, jak se na to díváte. Jo, jenom abych odpovídal na to, co se ptáte, myslíte jakoby ten zvrat, že on se z nějakého úspěšného umělce stáhne do ústraní, anebo myslíte až třeba tu komunistickou, nebo to ten vstup do komunistické strany? Jo. No tak to byla vlastně jedna z věcí, která mě na tom Drtikolovi zajímala, jo? Že on skutečně někdy koncem 20. let v podstatě jako vystavoval na 4 kontinentech a byl světově známý, uznávaný a rozhodl se, že teda fotografii nechá, že ji pověsí na hřebíček. Což je něco, co se v Čechách samozřejmě nedělá, aby někdo, kdo je v něčem úspěšný, tak toho nechal. Že většinou je to tak, že když člověk už něčeho dosáhne, tak se snaží do smrti tam zůstat a využít to co nejvíc. Ale ono to tak jako z dálky nebo z vnějšku vypadá, že je to něco nečekaného, ale není. Ono je to vidět i v tom vývoji jakoby čistě v toho fotografického díla, který se tak jako zniterňovalo a vlastně, nevím, jestli znáte někdo takové ty fotografie, kde Drtikol už vlastně nepoužíval koncem 20. let, na začátku 30. už nepoužíval modelky. Vlastně si vystřihoval z papíru nebo z překlišky takové jako postavičky, takové podlouhlé, takové éterické bytosti, ty vkládal mezi nějaké skleněné desky, ještě to nějak aranžoval, nasvěcoval a to vlastně fotil. Jo, což je z hlediska podle mě vůbec vývoje fotografie jako žánru
docela jako zajímavý a paradoxní, protože ta fotografie samozřejmě ze své podstaty je jako určena tomu, aby zaznamenávala vnější svět, kdežto Drtíkolovi vlastně celou dobu i s těmi modelkami šlo o cosi jiného ve skutečnosti, že chtěl fotit svoje vize, svoje jakoby vnitřní světy. Jo, čili on byl takový právě v tomto fotograf jako netypický a vlastně z hlediska toho média paradoxní. Ale říkám už, jakoby právě v tom vývoji toho fotografického díla je to vidět, že on se jakoby zniternuje a hledá nějakou přímější zkušenost, než je ta, kterou člověku může poskytnout asi umělecká tvorba, která je založena na nějakých symbolech a na tomto. No a potom Drtikol možná pro ostatní, aby se orientovali v roce vlastně 45 po druhé válce vstoupil do komunistické strany, což samozřejmě jako je nepochopitelné doteď pro většinu lidí, co se Drtikolem zabývají, protože to byl celý život nepolitický člověk a v té době už teda se zdálo, že ho zajímají úplně jiné věci. Je to trošku záhada, každopádně asi to byla záležitost celé generace, že v podstatě v tom roce 45 a bylo by to nadlouho, no, se snažit myslet do toho, proč tam Drtikol, nebo proč tam Drtikol vstoupil, je jednoduché, tam zkrátka vstoupilo spousta lidí v té době, ale že tam zůstal v ty 50. let a je trošku záhada, no. Večer. Já bych se chtěla zeptat na takovou, teda já jsem chtěla říct, že ten román se mi moc líbí, ale i ta jako liričnost se mi hodí k postavě toho Františka Drtikola, ale přijde mi, že je hrozně smutný pořád, jakože mně přijde, jak kdyby neměl třeba smysl pro humor, to jsem chtěla jenom takovou... Kasi, já nemám. Ne, to, ale já to nemyslím jako to, ale chtěla jsem se zeptat úplně konkrétně, že on po sobě zanechal žáky, že jo, jako, že a jejich jako pár a jsou hodně nepřístupní, jestli jste s nimi předtím mluvil, vlastně z toho jeho okruhu, co ho vlastně třeba považují za arahata, a jestli jste pak byly nějaké reakce po tom, co ta knížka vyšla, jestli se vám třeba ozvali, že jste takto. Jo. No tak jedno z omezení vůbec, když jsem tu knížku psal, spočívalo v tom, že vlastně už nežije nikdo, kdo by si Drtikola pamatoval. To znamená, už vlastně není možné mluvit s nikým, kdo by měl nějakou bezprostřední zkušenost. Možná jeden, dva lidi jakoby ještě žijí, ale už jsou to hodně staří pánové. Týká se to i těch žáků jeho, takže žije vlastně jakoby druhá generace. Jo, ti, co se to naučili od někoho, kdo si pamatuje Drtikola. Je to trošku, jak říkáte, no tak samozřejmě, když jako se považujete za něčího duchovního žáka, tak toho člověka, toho svého učitele máte trošku idealizovaného, máte ho na piedestalu a úplně nerád o něm jakoby mluvíte z nějaké lidské stránky na to, aby se probírali třeba tady ty záležitosti typu vstup do komunistické strany. Mluvil jsem s jedním vlastně z těch žáků, s panem Doležalem, lecos vlastně mi řekl, zároveň jsem cítil, že je takový ostražitý, že někdo jako se chce zabývat tím, co vlastně patří jim. Asi tomu vlastně rozumím. No. Asi tomu rozumím zároveň. Samozřejmě jako je to úplně legitimní prostě psát román. Tak, čas na zajíčkovou pumelici. To si snad nezasloužím. Děkuji, ale ovšem. Dobrý večer. Máte za sebou náročnou práci, velkou knížku. Je to hodně práce, které jste do toho vložil. Jaké je to pro vás poučení pro další psaní? A co říkáte na kritiky? No tak... Samozřejmě v principu si myslím, že autor na kritiky neříká nic veřejně. A u toho asi zůstanu. Je to hra, je to literární pole a tam probíhají různé hry a jedna z nich je samozřejmě ta, že autor napíše knížku a někdo jiný řekne, jestli je dobrá nebo není dobrá. No. To je v pořádku, v principu. A poučení já nevím, no. Poučení jako nejlepší je to, že když děláte něco, co vás baví a když na to máte čas, abyste to dělal, tak se najednou cítíte trošku líp v životě. Že to jakoby stojí za to ten čas těm věcem věnovat a
že vás to jakoby odmění. No. To jakoby rád říkám vlastně a je to pravda, že jakoby to setkání s Drtikolem bylo příjemný a důležitý v tom, že on vlastně kdykoliv se zavřel do toho fotografického ateliéru, tak říkal, že je šťastný, že vlastně obtěžovali ty vnější věci, ty praktické, ale když tam byl v tom ateliéru jenom s těmi modelkami a s tím světlem a vytvořil si svůj vlastní svět, tak jakoby byl nejspokojenější. A pro mě asi bylo důležité, když jsem tu knížku psal, abych to měl nějak podobně, no, že jsem nechtěl jako si ji protrpět, ale chtěl jsem ji psát rád, pokud možno celou dobu. A to se víceméně podařilo, čili to je asi pro mě nějaké poučení, že člověk nemusí úplně věřit na, tu, na to utrpení z té tvorby, že existují prostě i tady různý způsoby a různý modely a že to může být docela vlastně příjemná zkušenost celkově. To je krásný, tvorba s radostí, ale já bych ty kritiky tedy obrátil, provázel vás někdo během psaní? Na koho jste se obracel, kdo byl váš konstruktivní kritik? Až ve chvíli, kdy ta knížka byla napsaná jako celek, tak jsem ji dával poprvé číst někomu. Nebo ne, není to pravda, možná jsem dával asi své přítelkyni číst něco už předtím, ale to se člověk dělá, aby dostal povzbuzení, a ne, aby ho někdo kritizoval. Takže taková ta jakoby... No, ono to nemá cenu dřív dělat, než ten rukopis je hotový. Tak poslední dvě otázky, prosím. Já bych měl ještě jednu méně vtipnou a více odbornou. Výborně. Vy jste vlastně studoval doktorské studium na sociologii a nedokončil jste ho. Ano. A už jste říkal, že to bylo proto, že vás vlastně ty institucionální podmínky omezovaly v tom, jak se chcete vyjádřit kreativně, něco na ten způsob, jestli to A teď jste právě zmínil, že to literární pole taky určitým způsobem funguje a má vlastně taky nějaký pravidla, že je to vlastně hra, podle které se musí nějak pohybovat. A to znamená, jak byste postavil tady ty dvě věci proti sobě, vlastně je to jakoby více kreativní nebo poskytuje to zajímavější, řekněme, možnosti pohybovat se v té hře, než v té institucionální rovině té akademie? Aha. No, myslím si, že ne. Jakoby to je na stejné úrovni pro mě, ale ten rozdíl je v tom, že jakoby v té literatuře pořád existuje to psaní. Jo? To znamená ta jakoby opravdu tvůrčí činnost určitým způsobem jakoby svobodná natolik, nakolik to dokážete. A to literární pole je jakoby něco, co samozřejmě, čemu se jakoby nevyhnete, když teda chcete vydávat knížku, a já zvlášť, protože pracuju vlastně v nakladatelství, tak jsem toho součástí a denodenně to vlastně mám kolem sebe, ale je pro mě právě důležitý jako pokusit se ty dvě věci oddělit, nakolik to jde, že tady je literární pole se svými jako hrami a zájmy samozřejmě a nějakými intrikami vlastně a strategiemi a tady je prostě všechno toto, co sociologové velmi rádi analyzují a správně. Ale pak je tam ještě něco úplně jiného a to je to, že se můžete prostě zavřít a psát, co chcete bez ohledu na nějaké literární pole a na jeho zákonitosti, pokud, a to je důležitý, se od nich dokážete nějak vnitřně jakoby oprostit nebo je uzávorkovat na tu dobu, co píšete. Což samozřejmě není samozřejmý a neříkám, že to úplně dokážu. A když byste měl nějak zhodnotit vlastně to, že jste šel na to doktorské studium a pak to ne? No, je to zase kdyby, že? Tak já to řeknu jinak. Máme tady hypotetickou osobu, která se rozhoduje... Máme hypotézu. Ano, která se rozhoduje, jestli na doktorské studium nebo pokračovat v psaní románu. Co byste jí poradil? Já bych řekl, že pokud chce být něco víc než hypotetická osoba, tak musí psát ten román. No, já mám úplně nedůvtipnou otázku, jaký je nebo bude námět dalšího románu? Vlastně nevím. A ani o ničem nepřemýšlíte? Přemýšlím. Ale neřeknete.
Můžu asi v nějaké obecné rovině, no trošku to vychází vlastně z nějakého mého sociologického ještě druhého zájmu a založení. Trošku mě děsí, jak se jakoby odstěhováváme do nějakých virtuálních prostorů a zapomínáme jako na ten první nebo skutečný svět, tak jakoby o tomto přemýšlím napsat nějakou takovou dystopii, jakoby třeba, která by byla posunutá ještě pár let do budoucnosti, kde by to bylo nějak jako dotažený výrazněji tady ta tendence. A možná naopak i napsat o nějakých lidech, kteří jako si listují herbáři a jsou nadšení, že existují skuteční rostliny a příroda a o nějaké takové podivné sektě prostě, která jako popírá virtuální svět. No. Takže si můžeme vlastně připravit otázky na příště. Děkujeme za pěkné čtení a hezký večer. Děkuju, nashledanou. Určitě děje, ale naštěstí jsou zase opačný případy, že se to různě. Dobrý večer. Vítám od Daniela. Určitě rád. Nevím, Daniel, hodně šíří. Tady, tady, myslím, že to otevřelo dobře. Zas dar, drž se a podepisu. Ahoj, děkuji. A dnes je 17. Ano. Děkuju moc, co vám dojde. Prosím, děkuju. Jsem nemyslel, že to není vtipný. Já vždycky ty dopadní lidi jsou takový jako to. Většina to tak je. No. No jo. Ale tak víš, jsem takový, že ti bečtí mější jsou hrozně vysmálky. Zdeňka. No. Jsme se zrovně dnes taky se známe. No, že jsme v 7. generaci. Chodečku, jo. No. Pěkné je to, fakt jako to. Ještě jsme se chtěli zeptat, jaký máš osobní číslo. Osobní číslo, tak to potom. Děkuji. Máte to starší. No, povídejte. Kiranovi. Kiranovi s měkkými? S měkkými. Už se nepamatuju, kde je nejvhodnější vlastně tady toto. Tady. Vy máte právo. Mám právo si to popsat. Můžu se zeptat, jak dlouho se vám psalo ten román? Asi 3 roky. Ale jakoby v tom je i nějaká fakt. Jako načítání těch věcí, že to nebylo jenom to psaní. A pak ta redakce taky vlastně trvala třeba 3/4 roku. Děkuji moc. Taky děkuji. Večer. Pavle. Rád. Můžu tady po stránku přijít. Těšíme se na vás, my spolu domluváme přes Facebook čtení v těch velkých Pavlovicích. A, to jste vy? No. Ale asi ten termín bude muset posunout a je sám. Jo, tak to je daleko, to je čas. Tak jo, tak se uvidíme u vás. Martina.
taky děkuju. Dobrý večer. Anička. No. Já vím, ty knížky bez přebalu prostě nevydržíte. No. Už tady máte jedno věnování. Jestli jinak, já se vždycky podepisuju. Jo, je takhle. Markovi a Monice. Ano, Markovi a Monice. Mirek a Monika jsou pár? Ano, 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 manželé. Dokonce, tak v tom případě. Jsem si kdysi vymýšlel takové hezké věnování pro páry. Myslím, může být. Jak to bylo? Já už vím. Chcete tou svou, nebo můžu mou? Jak je to jedno? Chcete, já už ji radši nosím s sebou. Díky. Prosím. Prosím. Tak jo, je to všechno. Je to všechno. Kluci asi budou čekat už u hospodu, pan Želeří s minaříkem. Jo. Stavím určitě. Děkuju. Lukáš. Tak. Jo, díky moc. A mám pozdrav od Evy Navrátilové. Nemocná, jenom nějaká chřipka. Tak. Má nějaký antibiotika, nějaká tyrák, no, to je dobrý. Děkuju. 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 To je dobrá volba. To je docela dobrá volba určitě. Mně se líbila ta, jakože, ta kniha, jak vizuálně. Ten obal a to jako vizuálně, tak to bylo takové jako lehké čtení. Komu můžu vydat? Asi mně. No ale já nevím, jak se jmenuje. Renata? Nebo Renáta? Renáta. Se to vysvětlila, vyslovila dlouze. Jsem si tam právě zkoušel, jestli ještě umím číst nás. Poznámek, to jsem tak jako pěkné věty, sbírám. No to je krásný. Tak bych někam tady poprosila podpis. Abych se podepsala, že to platí, jo? To ne, že to platí, jo. A tady na tuto stránku? Klidně, klidně. Je tam někde vtěsný. Tak já se tam modře do toho vetřu, jo. Ještě jsem vám, co jste si teda vypsala. Mám právě takový deník na jako hezká slova a pěkné obraty a tak. Jo, a to máte jenom z toho, co jsem četl dneska, že jo? To jsem četl dneska, takže to si tak jako vypisuju. Možná to není úplně přesné, jak jsem to vždycky stihla odložit sklenku a rychle něco zapsat. Tak jo. Děkuji moc krát. Tak zase
No, vidíš, jak je pevná moc. No, tak já to mám extrémně, že to fakt tam to mám sebou tady, že mám prostě dvě pejrený výčesky, že mám poškrtaný. Jo, jakože příště bych to nenapsal, jo. No, ale fakt, jako kdybych viděl třeba, to myslím, že to dneska stávám. Tady to je něco, co chci prokrát. Můžeš to vytvořit? Ne, to je jako, člověk ještě, když teď je tam dva. Jasně. A třeba i mění, jako, tady. No, to, no, když mám čas, tak třeba když si to připravuju a někdy i přičtení, to je taková ta jako redakce v reálném čase. Já jsem to zjádal, když jsem dostal se, ale tam četl kousek něčeho, a já jsem to tak jenom sledoval přes rameno. A on když si vypouštěl věty, jo, říkal něco úplně jiného, ale vlastně bych si to jako nikdy nevšiml, kdyby neviděl, jak nic tam se napsalo. A já si myslím, že to je to fakt jiný, když to všechno nahlas, tak některé věci jako nefungují. Že prostě najednou zjistíš,